seknu potíže. Když mě nejvíc naštvou, tak vemu sekirku a doštípat dříví. To je úplně poslední stádium, jak řešit potíže. Ale jinak mám obrovský luxus, že máme firmu na vesnici a za halou máme obrovskou zahradu. Takže se chodím uklidňovat do zahrady. A z nějakého důvodu můj kocour vždycky pozná, když je průšvih a přijde a začne se mazlit, vrnět a dodává optimismus. To je asi celý.